Hm? Teď koukám se na datum. Boarding completed. Všichni jsou na palubě. Čeká vás výlet do historie. Tak moment. Snad se nejdříve představíme, ne? Já jsem Bee a tahle dívka vedle mě je Tým. Jsme experti na cestování časem. No, teda hlavně já. Náš otec vynalezl cestování časem a my jsme tady, abychom vás vzali na rychlý výlet do nedávné minulosti. Vrátíme se do roku 1989 a budeme svědky zásadních událostí naší novodobé historie. Nejprve však musíme provést bezpečnostní kontrolu. Bezpečnost? To je trochu nuda, ne? Co takhle trochu music? Segra, tohle není party. Cestovatelé, prosím, nedotýkejte se žádných tlačítek nebo svítících věciček. Mohli by vás totiž poslat mezi dinosaury. Právě blá, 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 blá. Stejně si je můžete přečíst na obrazovce. Téměř na všech v kabině vidím elektrostaticky nabité kvantové inkoherence. Ale tam jsme. Musíme je snížit na minimum. Zkuste je setřást. Musíme se toho zbavit. Stále nad povolným. Jo, fungovalo to. Všichni tam, pojďme, skážeme. Jo. V tomto stavu nelze spustit stabilizační matici vertikátorů. Dobře, stop. Všichni se zastavte. Jen trochu snížíme tlak. Vážníš? To je risk. Co by se mohlo pokazit? Všechno! Tak. Jo, jsme asi v prdeli. Že vstupujeme někam mezi 2. a 13. století. Jo, jsme v prdeli. Jsme v prdeli. Tak tady někde bude za pár století Praha. Ale dávejte pozor, kam šlapete, protože záchody ještě nebyly vynalezeny. Doba kriz, špíny, nemocí a pohádek. Vítejte v historii. Tak jdeme na to.